asi to má pozorovat takhle celou dobu. Kdybych se ani jedno nesatvářil, pobíh dal gol a jenom bys, jediný, co bys viděl, je ty tlačítka, jak mač. No, takže my vás vítáme u nového videa. Čau, je to čau. Takový... Já tě pak představím, jako já nejdřív tomu něco řeknu a pak tě představím, rozumím. Takže si musíte počkat. Nicméně vítám vás u nového videa a bude to takový zase trošku jiný video, nebude to úplně primárně tady na ten kanál, protože se tím nechci prostě zasírat tady ten kanál těma hrama a tohleto. Takže to bude na druhý kanál, linky máte dole na to. A dneska tady budeme hrát Ping-pong 15. Je to taková hra prostě na ledě, že se tam jezdí a tak. A pozval jsem si na to tady, na tenhle mač, tady pana kolegu, největšího cigače, četníka a v neposlední řadě normálně největšího tanečníka Sivolku. Už trošku v důchodu, ale... Tak. No, takže je to pan Last Man Žije Košťal. Čau, čau. Spustíme ping-pong. Já nevím, japonsky to dáme, nebo? No, asi jo. Asi zvuku i trošku. Svoje nastavení jak nefunguje. Jinak mi to nejde. Automatický dávání gólu. Žádný bitky dneska, ale. Já bych je doporučoval. Ty bitky. Aha, tak já budu domácí. Já budu host, no. Philadelphia Friars. Tak já nevím, no, koho si dám tady. Los Angeles King, nebo ne, já si dám... Friars! Philadelphia Friars. Ty krás. Co si bereš tyhle, jo? Asi jo, no. Jsem New Jersey Devils. Tampa Bay Lightning, tam taky něco říkal. Tantany. Tantany. New Jersey Devils. Taky jsem mudr z KFC. Já jsem připraven, já jsem rady. Počkej, já jsem chtěl tyhle. Což možná si na to vemu, ale ty oči. Aby mohli střílet půjka. Dozadu. Měli mít tím nezdu. Ty jsi doma, vole, ty jsi doma. Ne, ne, ty to je New Jersey, ne tohle. Ty. Jak to? Ty no to je New Jersey. Ty jsi dal doma? No a tady to není hala, ale Islanders. Tož to já vím, jak a co to tam je no. Asi za reklamy? A jo, no tak proč ty to víš strašně, jak vypadá. Kde ty no jsi byl? Jsem tam byl? Jo, kde ty jsi byl? Nasal kolosem. Ty jsi byl tady ve Žensku nejdál. Tady Eli Olcik. Ty jsi byl nejdál ve Žensku. Počkej. Pantany. Ovládání. Automatický góly. Jule. A teď zase já neumím tohle, že jo? No tady jim si. To je Parkham. Jo, já jsem bílej. Já zase si to nepamatuju, já bych to týden nehrál, takže... Hlavně se nám nesmíte v těch komentářích jako moc smát, jo, protože fakt to jako, že teď jako nejsme na skillen. Hlavně tady máme pana Dana Offside. Tak se jmenuje. Dan Offside. Ty vole. A hlavně Dan přesný nahrávky. Já už zase nevím, že se bruslí rychle, ty vole. Oj, tam to skočilo trošku. A je tam jen tak, dámy a pánové, ani jsem se nezapotil, tady to můžete vidět. To si děláš srandu, tohle je jako. To bude nejako. Kolik je čas? Ty jo, nula. Tak jo, musím se do toho zase dostat, no. To jo. Nikdy to neuměl, tak kdybyste se chtěli. Nikdy to umí je vlazování. Ty vole, jdu si pro ty šance tam. No. Jak se bojí, ne? No boj. Dopíš. Ty máš samý ženy. Jaj, mám jsem si tě udělal strašně, ale. Je Parkham, co jsem udělal za sám, ty vole, zbrklej jsem byl, ty vole. A malik. Viděl jsi to? Ty vole. Ještě si musela trénovat tu přesnost. No tak, já jako se nebudu prát. Se nejde zastudit. On se bude právě až na konci, až bude prohrávat 3-0. Ty vole. Ty to nějak si trénoval na počítači, ne? Ty vole. No. Céčkem. To dává. Krásný. A je tady šance pro blba. A je to tam. Ale no, tak... Offside je nějaký. A jak je to hlavně napsaný? Offside. No. Když nejde vyhrát na góly, tak vyhráš na bitky, ale já vyhrávám na obojí. To je fakt. Netroška. Já mám to. Tyka. Zajac. Ale pozor na to, brank. Ale...
na halák a rozdělení. Já dneska mám špatně na bruslení, na ostření, no. No tak to se ní to tam krásně uvolnil, ale ty vole. No a co jako, kdybych chtěl, ti ho dám. To si, no to je prostě o těch bruslích, on úplně spadnul, že? Nic. Jo, co mi udělal? To, no to snad ne, to snad ne. To už je zvracený, že? Jo, už se mi začíná trhat ta tady, ty vole. A tady taky nějaká divná. No, to je rozstrhat, jo? To se, to je šéfe, to se nevěděl. No, tak se ukoukneme na staty, no, pěkný, no. Je to vyrovnaný. No. Tady na tu stranu mi to moc nejde, to víme všichni. No, z kopce? No. A Malik? Proto jsi ty dal za domácí... No, tak to je jasný. Ty vole, takhle by tě na mě finty. Ty! Taky hrají na druhou stranu, kdybych si to věděl. Jaj? Oj, zase se ty chtěl nahodit. Já ti nahodím, bajce. To zbyl. Na buli je fakt... Na buli je fakt... Jak jsem potah, viděl jsi? Jak jsem potah? Já ti dám potah. Hele, hele. Špum! Cože? A je tam. Ty! Dobrý, on mi jenom já to neumím prostě dolů, neumím. Dobrý, umí nahrál. Krasobruslář. Tady máš krasobruslaře. A co oni tam dělají ty rozhodčí tam úplně? Kolik jich tam je? Víc než hráčů? 19. Ty vole, tak ale tohle mu fakt jde. Ty vole, taková šance. No nevím. Hele, hele, hele. Teď už si mě fakt vystupit to šil. Tady dostaneš sodu. Vole, hochu. A dal jsem ti aspoň nějaký. Jo, dal jsem bomby. Dal jsem bomby, vole. To, už to lítá, už to... Prostě vždycky prohraju na tu bitku, no tyhle, to jako není dobrý, tyhle, to musím... Jak se spadnu, jak se spal, jak se spal. Ty vole, tak jaký ty máš brusle? na bruslený, tady, vole, tak pěkná kombinace. Oh shit! Ty vole, tak to jsem měl štěstí, já tak tam nikdo není v té bráně, nebo jak to je, ty vole. Oj. Ty vole, to asi těžko. Co tam letělo, ty? Tak teď jsi mě tady dobře rozebral, jako ty vole, to není možný. To bylo ukázkový, naprosto ukázkový, tam už byl takový tlak, že to jako není dobře. Tak každý do 180 na 20. Spod něčem. Oj! Ale ping-pong jako takový. Ty vole! To snad není možný. Vole, ani se nezapotil. Já si tady za brusle, jenom vyzkouším brusle. Ty udělal piruletku trošku. Bum! Jaaa! Dal jsem tam zadek. Hele, hele, hele. Ty vole! Klička na stranu. PAM! Ty vole! Já jsem si vzal to, co mi patří. Je všude. Hamonik. Nic. Oj! Ty vole! To není možný. To není možný. Ach jo. Já se musím rozehrát tohle. A jako. Dejte mi soupeře, jo. Já začnu hrát asi tu fifu, nebylí. Tam taky dostane. Obstáhej, ty krná! Vole, to snad ne. Už se to tady pere zas. Už se to pere. Bum, bum. Šmejdy mám rád. Bum. Tak co ty máš za krasobu? Ty vole! To není prostě možný. Octopusov. Ty vole, no koukej na to, jak to tam... Je to král? Já budu na to koukat. Tady máš vedle, prostě jak to jedle, úplně... Tam to je bídný tohle, ty vole, hele, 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 no, tohle je tvoje akce, no, no, dobře se tam vyjme. Ako vždycky. Ukaž, kolik to tam je. Ale už stavuješ, ty vole, jako to. No, tak teď to dožerem. Dob. Kombinace hned. Brucho kombinace. Je tam pokosný. Vystřeloj! Máme šeris! Peťo, nahraj! Ty vole, do... Pitulem, hokej. To jsem zajebal. Koho jsem zabil? Dneska nemám den, no. Ty vole, dneska je můj slavnej, ty vole. V četyrech, v klobuku. Tak ale ještě jednou a dostaneš tady faul. Já to tam střílím ty nahrávky. Dane, hraješ za modrý, vole. Já se tím, aha, tak tady je ten problém, už to vidím. Jste chtěl to chodit za mě, ten útok. Ty vole, já si prostě neudělám tam tu šanci. Nepřeje mi to štěstíčko. Tady tě mám. Bum! Bim! Ty vole, jak jsem si to tam...
Ale nic goly! Pum! Ty vole, nic! Nic goly! Pum, pum, ty vole! Čo? Prdel. Já už to napravujeme. Já už ten ovládám spoločný. Já, přeslovka, tak to těžší. Tak to už jsem úplně prdel. Co on řekl, zigat. A to znám tady ten foul. Oj! Oj! Ty králo, ty vole! Ty vole! Jágr, ty na starý kolena to prostě jako mladý drak. Zás jo, offside. Aspoň takhle si vystřihl. Ty vole, ale takhle tam dávám ty goly. Takhle mi to ne. Dostal jsi přes držku. Oj, oj! A je prostě neporostřelej nás. Ne, já si myslím, že to je tím týmem, ne? Prostě jsem si vybral toho. Králi? A hlavně to, ta hala prostě není taková, na kterou jsem zvyklý, víš, já jsem sám si tam vysadil to místečko, prostě. BK děti. No. Ty vole! Ty vole! Dobře. No, tak to bylo jasný už od začátku. Ta bitka vyvolána, já nechci se zbyt. Srabe. Já ti dohodím. Já ti dohodím. Jarda, vole. Ty vole, nedám ani jeden gol, jo, to mi neříkej, ty vole. Jarda vypadá FNHL jako jak Jackson. To nebude gol. Ty vole, to není možný. Jak jsem to tam sázel minule? To si nepamatuju. Já prostě neumím. Co za nás, no. Offside? Ej, co to takhle. Bum. Co si myslíš, že jsi trenér? Kule míň. Taky ho máš hráče. Kule míň. To co taky máme na Zigas. To už Elvis se tam hrajou. Hm? A teď si to tady pošlu. Obhazovačka. Bum! Mám si odvolat brankáře jak minulý. Ty vole! Mám si odvolat brankáře jak minulý, když mi konečně dával gol. Máro, co ty hraješ? Gol? Já jsem říkal, že to tady ty vole, že nevím, co to je za hru. Pinball. No to je po těch bruslích, no hodně ty vole tohle. Pizza. No ale, teďko tady je moje životní šance. Ty vole! Ty vole. Jej se, co on mu říkal. Co jsem ti říkal. Myslel jsem, že Zubru, to Zubrus. Odvetu. Ty vole, ale odvetu na já zdravě nejte. Poznal si mě, vole. S dobou v útoku si mě dohrál, což nechápu absolutně. No, tak já jsem hodně velký útočník, jako když na to přijde. Ale čemu jo? Co, je to, co znamená ta první položka? Goli. 4-0. Tam mi to trošku ujelo. Poťák je z toho postavený, 51 stupňů tam je. Co v poťáku? Já topím, víš, máme přímo to. Takže já tady teďko dostřihávám to první video, vlastně, který půjde na hlavní kanál jako taková upoutávka. Nicméně jsem zjistil, že jsme se tam nerozloučili nějak, nebo jsme to neukončili to video, protože jsme se rozhodli, že natočíme 3 zápasy. A je to hodně dobrý, jako ten poslední je extrémně dobrý, to musím říct jako hned, a že na co se těšit. A ostatní tady ty videa, ty 2 z tohohle máče a ostatní, co budu hrát, mám tady ještě pár her, takže co budu hrát, tak to půjde jenom na ten druhý kanál, takže link vám hodím dolů, nechci se tím zasírat úplně, jak jsem říkal na začátku, tady ten kanál, protože to je hlavní kanál a ten gaming chci mít na tom druhém kanále, takže jestli to nikoho nezajímá ten gaming, tak prostě to neodebírejte. Koho to zajímá, prostě aby si každý našel svoje, baví mě to hrát, prostě tak jsem to spojil dohromady. A i několik lidí mi se mě na to ptalo, jestli udělám někdy nějaký herní video nebo tohle. Takže jsem to udělal tak, abych prostě vydával něco, abych něco mohl editovat, protože mě to baví tvořit pro vás ten obsah. Takže zase to bude trošku něco jinačího, ale chci to mít prostě na jiném kanále, takže takhle jsem to udělal. Nicméně se s vámi teda rozloučím a doufám, že se vám ty videa líbějí a těšte se na další video, takže mějte se hezky a nezapomeňte odebírat ten druhý kanál, který je dole v popisku videa a mějte se hezky, čau.